vidíte novýho a taky u prvního videa. A já jdu vyrábět, tady mám pečící se papír. No a jdu vám to říct. Dneska mi přijde nový Hobby Horse a nevím, jestli tohle video ještě dneska vyjde. Každopádně jsem nemocná, nebo jakoby nebylo mi ráno dobře, takže do školy jsem nešla, jak máma mě omluvila, že by byla jako v pořádku, aby byla zdravá, takže a já jdu tady vyrábět, protože jelikož mi za chvíli jako večer přijede ten hobík, tak chci mít vyrobený věci na něj. Takže tady zapnu tavící pistol, tady hned má a tady mám korálky, z kterých budu něco vyrábět. A jdem na to. Takže tak a doufám, že si můj kanál užijete a že nevím, protože si užijete můj kanál, doufám a nevím, co mám víc říct, takže já mám na sobě kalhotky, takže prosím vás, neříkejte, že jsem tady, že mám na sobě kraťasy, neříkejte, že jsem tady na videu jako úplně holá. Prosím, takže no hate, please, me. A budu vytvářet něco, takže čekám, než se mi rozehřeje tavící se pistol. Už je jedno, co se mi stane. Takže si na to klidně šáhnu. Už by to mohlo být rozehřátý. Jinak pokud vás baví Hobby Horse videa, tak běžte ještě. Tady vám dám jednu holku do podcastu Me and Hobby Horse, myslím. No a já jdu tavit. No a já jsem se rozhodla, že udělám jako stavící pistol jako nějaký pamlsky, i když už mám jako jenom jako pro Hobby Horse, ne pro dobrodětský koně, jenom pro Hobby Horse. Když už mám, tak jsem ještě se rozhodla, že udělám takový mini pamlsky. A proto tady mám pečící se papír, aby se mi to z toho dalo sloupnout. Dobře. A tady mám korálky a z těch bych chtěla ještě něco vyrobit. Tak. A já vám to stopnu, ať to není za 3hodinový doplňování té tuhy, nebo co to je. Každopádně já to doplňuji skoro každou chvíli a nebo ještě tam mám jako, takže jo, ale tady to bude jenom vyrábění věcí a pokud budete chtít opening, tak můžete koukat až večer, protože tady mám jenom vyrábění věcí, takže jenom abyste věděli. Pálí. No a tady mám prostě takhle jako, tady vidíte ty žluky, no tak to, když to sloupnu, budu mít takhle pamlsky jako pro Hobby Horse třeba. A ty pamlsky budu dávat třeba do téhle tašky, kterou jsem dostala k Vánocu. Oh my goodness! Já jsem to hledala a obvinila jsem bráchu, že mi to snědl. Tak mám Snickers. Nevím, jestli bude prošla, je tam od Vánoc. Miluji Snickersky, takže je další. Tak, tentokrát mám to dobrý, takže oh my goodness. A mám takhle stužku, můžu mít takové medaily. No, že by to vonilo, to ne. Jako je to celkem dobrý. Taky dobrý to nebylo a jdem tavit.
Jinak abych vám rovnou ukázala, co pro ní všechno mám. Pro to mýho novýho hobby horse. Tak jsem udělala 2 otěže. Jeden nákrčák mám. Já mám jeden takovejhle nákrčák, který mi dá kámoška. Pak mám jeden takovýhle westernový otěž, jenom připínání dole, jenom jedno připínání. A pak otěže takovýhle s 2 připínáníma, takže vím, že se připínají 2, ale já jsem udělala s tím jedním, protože jsem nemohla najít druhou karabinku, takže stejnak ji hnedka obsedávat nebudu, takže mi je to k ničemu a ohlávka a vodítko k ní přijde. Zaprvé, protože je hnedka nová a ona už je obsednutá, ale nechce se mi hned obsedávat a ještě za druhý mám něco s nohou. Jako mohla bych na ní jet, ale jako jenom jet a ne, ani ne klus, ani sval. A asi kolem týdne 2 bych ji obsedla, protože abych ji měla co nejdřív obsednutou, ale to ještě nevím, jak udělám upřímně. A ještě mám upřímně dost času. No takže tak. Jinak kdybyste chtěli, tak nabíhejte na můj Instagram a tam mám mnohem víc věcí a postu tam i příběhy. Na tom YouTube budu teďka taky dost aktivní, ale neslibuju vám, že tolik.